Potřebuju poradit, on musí, ale nechce jet na pohotovost. Teď vylezl z vany a zjistil, že má klíště na přirození. Nemá to na tom žaludu, ale přímo na tom ptáku, prostě to řeknu takhle, jo, teď odjel pro naftu a já teď volám dceři a ona mi říká, že už jsou zase jiný postupy, že se to vyškubne a že žádnej volej, já jsem už mu to navolejovala, že až přijde, že mu to teda... Jo, dobrý, to jste udělala dobře, protože na sucho byste vytrhla nožičky, že jo? No, tak už je to v pořádku, takže je naovalejovaný a teď... Proti směru hodinový, a jak je velký? Už je docela veliký hajzl, já říkám, to si... Jako špendlíková hlavička? No, už má ruce pěkně venku, ty tykadla, nebo co to tam jako má, venku, jo. Že už drží jenom na tom sosáku? Já bych řekla, že je v půlce ten magor. No, tak pokud vám to nepůjde ještě proti směru hodinových ručiček vytáhnout, oni ještě na ten sosáček trošku držej, tam jsou jakoby připíchnuté. Kde ho mám přichytnout? Já nemám ty přesný klešť, já mám jenom pinzetu. No rukou to musíte udělat. Rukou mám na něj šahat. No prosím vás, to se vám nic nestane. Já to nezvládnu. On je živý, on úplně s těma nohama tam. No tak si vemte pinzetu, no ale abyste mu neutrhla tu hlavečku, no. Tak já ho jemně jako zmáčknu a otočím ho proti hodinový. A vy jako vytáčejte ho. A pomaloučku ho mám vytáčet ven jako šroubek, jo. Tak. A pokud on bude ještě držet, říkám, ty většinou držej ty větší už na tom sosáku, takhle, jo. Takže musíte počkat a pak to za chvilku zase zkoušejte a on se potom pustí. Jo. A když on zůstane hlavečka, teda ten sosák, jako v něm. Víte, jaký jsou chlapi, já říkám, když to tam zůstane, tak budete muset na chýru. No okamžitě. Já jsem říkala, já jsem z toho byla teda jako úplně, on dělá totiž se dřevem. Dělá na pile, tak jsem mu asi dostal jsem mu do kalhot. Ještě se ho prohlídněte ho, jestli to nemá ještě někde jinde. To jsem říkala taky, až přijdeš, já si tě ještě celýho prohlídnu. A ještě mu říkám, že jsme nešukali, protože mě bolela pusa, zuby mě dneska trhaly. Ještě, že se mi nedostal do kundy, říkám, no úplně jsem z toho a nedostanete, a říkám, prosím tě, tam se nikdo smát nebude. Jako já, kdybych to měla na kundě, tak já tam teda jedu. No, tak mu to udělejte, a když vám to nepůjde, no tak ho na chýru, jo? No, dobře, tak proti hodinových ručiček, pinzetu, kroutit ho jako šroubek. Jo, přesně tak, jo? Tak jo, děkuju, nashledanou.